Svatební šaty, kostýmy, taky večerní šaty anebo extravagantní modely, to všechno zahrnuje tvorba modní návrhářky Heleny Mertlové, která je naším prvním hostem v dámské Session Lady M. My už vás tady vítáme, dobrý den. Dobrý den. A rovnou na úvod řekněme taková chronologická otázka, kdy vás moda a modní svět pohltil? No, bylo to v podstatě už od malička. Jsem nejdřív navrhovala na panenky, pak na sebe, dejme tomu od takových 13 let. Jsem si vlastně už sama pletla, myslím, že i něco ušila. No a intenzivně se věnuju vlastně módě 10 let. No a jak jste se právě, jak vás to přivedlo k tomu, že budete dělat svatební šaty, večerní módu a že nebudete dělat takové ty běžné nošitní modely, co se běžně nosí? No tak asi je to o tom, že vlastně ty svatební šaty, ty, v tom se člověk může nejvíce realizovat. Vlastně může popustit úzdu fantazii. Mm-hmm. Takže... Já bych si zrovna jako typovala, že ty svatební šaty, že jsou, všechny jsou takové bílé a je tam pár variant. Je dobré, že zrovna je to takhle jako v očích odborníka, že může člověk popustit úzdu. V čem jsou ty rozdíly v těch šatech? No, tak v podstatě silueta je důležitá, jakou zvolíte, a potom materiály. Ty jsou taky teď důležité, protože používám materiály hedvábí a to většinou v půjčovnách nenajdete, takže na to jsem specialista. Mm-hmm. Já tady mám v ruce jedny takové jednoduché šaty. Tyhle ty jednoduché střihy máte ráda? Nebo ano, je to ano, ano, je to právě to, že ke mně chodí klientky, které chtějí ty jednoduché šaty. Nechtějí ty velké sukně ani přezdobené šaty, takže jsou to takové minimalistické šaty svatební, ale z kvalitního materiálu a musí dobře padnout. Mm-hmm. Já jsem se u vás někdy dočetla, že vás fascinovala Vivienne Westwoodová, řekněme taková první dáma britské módy. V čem na vás zapůsobila? Je pravda, že tam moc minimalismus nepoužívá, ale zase mě fascinuje to, jak střihá šaty. Ona se opravdu nebojí střihnout úplně nesmyslně. Mm-hmm. My jsme zvyklí na určitý typ střihu, ale ona se nebojí střihnout třeba šikmo střihne šaty a oni sedějí. Že? Takže tomu říkám vrchol krejčoviny. Mm. Takže to je velký můj vzor. A je to třeba ta extravagance, která vás láká? Spíš si myslím, že je to o tom, že se vůbec nebojí střihnout do hládky. To je ta fascinace, kterou bych se chtěla já naučit. Mm. A třeba střihla jste, že jste se nechala inspirovat a střihla jste taky šikmu do látky a nevyšlo to? Samozřejmě. Takových látek je spoustu, co jsem zkazila. Tyhle ty materiály jsou docela drahé, které používáte. Ano, ano. To jsou tak všechno to... vlastně hedvábné. Mm-hmm. Tohle to teda je satén, ale tohle je vlastně všechno hedvábí. A v čem má hedvábí výhodu oproti třeba jiným materiálům? No, ono to moc výhodu nemá. Ono se to hedvábí mačka, ale zase upřímně řečeno, je to přírodní materiál a vemte si, kolik lidí je teď alergických, takže ten přírodní materiál jednoznačně vede. Mm-hmm. A potom je, jakoby vypadá luxusně na první pohled. Když si dáte třeba vedle sebe to hedvábí a ten satén, tak ten rozdíl je docela vidět. Jo? Mm-hmm. Leskne se to, řeknete si, lesklý materiál, ale on se leskne trošku jinak. Jakoby ne tak, bych to řekla, lacině. Mačká se to hedvábí? Mačká. Některé teda ne. Když je hodně kvalitní, třeba tohle, tak se skoro nemačká, jo. Mm-hmm. Ale není to polyester, to bohužel ne. Nemůžu zaručit, že si sednete a... A nic. A nic. A pro jaké příležitosti třeba to hedvábí doporučujete? U jakých šatů? Jsou to večerní šaty nebo i pro běžné nošení? No, to hedvábí je i vhodné pro letní šaty. Vlastně k moři. Šaty k moři jsou ideální z hedvábí, protože vlastně saje pot nebo je příjemné. Ono totiž hedvábí v létě chladí a v zimě hřeje. Takže je to i hodné na normální nošení. Mm. Tohle to, co mám v ruce, to jsou taky svatební šaty? To jsou jakoby... spíš extravagantní šaty. A to je taková moje, dalo by se říct, pícha. Je to našívaný na tylu hedvábná stužka, spirálovitě, že to není vůbec žádná metráž, ale je to vyloženě našitý přímo jako vytvarovaný šaty. Jak vám dlouho trvali? Takže jste vůbec tu stužku jste nepřestříhla? Ne, no, ona je napojená. Samozřejmě je metráž, myslím, že tam je takových 150 metrů, takže po 150... Ale že to nebylo prostě... A ne, vůbec. Jak vám dlouho trvalo, než jste to celé obšila? Tak upřímně řečeno už mám cvik, takže dejme tomu tohle obšiju třeba za
dva dny, jako ne nepřetržitě, ale dva dny mi třeba trvá to dát dohromady, ale je pravda, že se občas stane, že to musím vypárat, protože to třeba moc volný tady a víc to stáhnout, nebo naopak je to moc utažený, takže to musím víc natahovat. Takže to je v tom problém, že to je, někdy se to musí párat. A kdybychom se zaměřili na šaty, které má na sobě tady modelka? Tak to je ten minimalismus, o kterém jsem mluvila, který mě docela láká. A řekla bych, že od roku 2000 je to teď takový hlavní jakoby trend. Samozřejmě, že jsou v trendu retro styly, že jako 60. let a 80. to všechno se opakuje, ale ten minimalismus, myslím, že je takový nastolený nový styl od toho roku 2000. Takže to jsou šaty, vlastně minimalistické šaty. A máte ráda, řekněme, konzervativní barvy, jako je šedá, bílá, černá? Upřímně řečeno, nejvíc používám černou, šedou, potom takovou tu tělovou a bílou. Mm-hmm. Tady teda je jedna výjimka. Já to ještě sundám takhle, jsem to ukazovala, ale nesundávala jsem to z ramínka. A i ten střih je právě takový hodně jednoduchý, no. Mm-hmm. Je to střežený šikmo, takže se to vytvaruje na tělo, ale v podstatě se snažím, aby tam bylo minimum těch střihů, minimum nějakých záševků, ale aby to padlo. Takže o tom to je. No tady je vidět, že na šatech, které má modelka, že tam je úplně minimum těch záševků, že jste to prostě nastříhla dva kusy a k tomu rukávě, je to u toho. Tak je to taky o materiálu, no. Ten materiál musí být pružný. Tohle, co má na sobě modelka, by si asi plnoštíhlá žena úplně nemohla dovolit, že? Ne. Přiznávám. Ale tenhle ten střih, co vlastně máte, tak ten už jo. To už je vlastně střižený přes boky, tohle je volnější přes břiško, to by šlo. Mně to připomíná První republiku. Ano, art dekovej styl, ten mě taky hodně zajímá. Tak my necháme prostor i divákům, protože vy samozřejmě máte možnost, abyste psali na Helenu Mertlovou svoje dotazy. Já zopáknu v rychlosti, jak máte buď možnost psát na Facebook, kde si nás najdete pod přezdívkou Metropol.cz, nebo na naše webovky, tam nám pište do toho políčka, do sekce živé vysílání, do diskuze. A nebo třetí možnost, tak to je náš e-mail ladym@metropol.cz. A my jsme za chvíli opět zpátky ve studiu.